že vesměs jako zbraň vznikly od nepaměti nebo jsou v armádách od nepaměti. Dá se říct, že palným zbraním se daří tyto zbraně z bojiště vytlačovat posledních 500 let. V současné době převládá názor, že chladné zbraně jsou na bojišti téměř zbytečné, ale bohužel, dokud se povedou války lidmi a ne stroji, tak chladná zbraň vždycky bude potřebná. V současnosti hlavním účelem zbraně je vlastně podporovat vojáka při jeho činnostech. To znamená příprava stravy, maskování, stanoviště, popřípadě jiné činnosti. A až sekundárně se zbraň používá v boji muže proti muži. Samostatnou kategorii chladných zbraní, která začala psát svůj počátek v dobách první světové války, jsou útočné nože, ale stejně tak v té době byly na bojišti hodně využívány klasické bodáky. S tím, že se postupně vyvíjely a tak, jak se modernizovaly palné zbraně, docházelo k zmenšování délky bodáku, tak aby vojáci na bojišti byli schopni vést boj muže proti muži. Tyhle dva nože patří k sobě, jsou vyrobeny z bodáku Veterli. Jak už jsem uvedl, jedná se o nůž z 1917 z Pungale. Tím, že československé legie je používaly po celou dobu války a po ukončení války v roce 1918 se staly spíše muzejními kousky. Dá se říct první projekt, kdy se u výsadkových jednotek zavádí takzvaný útoční nůž VO7, vojenský obraný, který byl zaveden do armády v polovině 50. let a používal se až do konce let 1970. V roce 1975 byl útočný nůž ZOR 75, takzvaný UTON. Původně byly vyrobeny tři varianty, nakonec byla přijata tato varianta pro všechny průzkumné a speciální jednotky. Jako další nůž, který byl vyroben, je nůž ZOR 85 Bonus. Zkrátka tohoto nože Bonus znamená bojový nůž speciální. Byl vyroben na základě požadavku tehdejší armády a měl sloužit hloubkovým a průzkumným jednotkám k plnění úkolu. Je opatřen kvalitním ostřím, je vyroben z oceli, která je schopná odolávat slané vodě. Po doplněk k tomuto noži byla bojová hvězdice Rotačka, jejíž primárním úkolem byla likvidace stráží, ale vzhledem k malé efektivitě v případě jejího použití se nakonec tato zbraň nezavedla k jednotkám. Při prvním projektu modernizace střelných zbraní v roce 2008 byl vyvinut nový bodák na Bren 1, který vypadá následovně. Jedná se o velice efektivní pracovní nástroj s tím, že tady má drobné nedostatky v případě, že voják ho v boji sundá a potřebuje s ním pracovat, tak tento mechanismus mu zavazí. Proto to firma vyřešila tím způsobem, že vytvořila druhou variantu. Takže zde vidíme bodák na Bren 1 a zde vidíme ten samý bodák, který jsme schopni během pár minut předělat na velmi účinný pracovní nástroj. Nové útočné pušce Bren 2 byl vyvinul také nový bodák a zároveň bojový nůž, proto název MK1 Military Knife. S tímto nožem může voják provádět veškeré činnosti, včetně pracovních, tak bojových. Nůž je doplněn o nářadí, pilku a pilník, je umístěn v kydexové pochvě, která spolu se závěsníkem umožňuje připevnit nůž na molevazbu na kteroukoliv součást výstroje vojáka, jak na vestu, tak na taktický opasek, po případě batoh. Nářadí se dá jednoduše vytáhnout pomocí záštity, zaaretovat v patici nože jednoduchým způsobem. Ideální pro při práci je mít nůž schován v pochvě, tak aby nedošlo k poranění, ale zkušenější vojáci můžou pracovat bez. Ne vždy při plnění úkolu může voják využít střelnou zbraň. V takovém případě probíhá nácvik činností při likvidaci za pomoci chladných zbraní. K tomuto účelu jsou právě využívány útočné nože, po případě bodáky, tak aby eliminace strážného proběhla tichým způsobem.